a můžeme pustit dalšího posluchače či posluchačku s dalším názorem, prosím. Dobrý večer, tady Michal Janíček. Dobrý den, pane Janíčku, zdravím vás. Zdravím vás, zdravím všechny lidi dobré vůle. No tak podívejte se, no tak zahrabka by už je stará, už nemá nám co říct, tamhle pan Bremůl je teda poslancem pořád, no a je to, ta ODS na tom, to je taková zločinská určitá dvojka, věci veřejné, už to nahrávali jsme jako svoje, tak taky prostě je to organizace, která prostě má podnikatelský záměr a která prostě to, a TOP 09 a ODS s těma spolupracuje pořád, že i spolupracuje s Karelem Pík, no tak je to prostě, a to odposlouchovali, odsvrovali, no tak jestli byste to odposlouchovala, neupozornila tu vládu, neudělala řádně, že, no tak by měli odstoupit tam ty páni. Dobře, tak vy to vždycky mluvíte vlastně na stejné téma neustále, ale jak byste odpověděl na dnešní otázku, jestli podle prezidenta, když řekl, že ty nahrávky ničí demokracii, nebo ty telefonní odposlechy dokonce ničí demokracii, tak jak byste na to stručně odpověděl, ano nebo ne? Ale pan Klaus žádný demokrat není, demokraci je jenom pro 10% a možná, že pro jinak úplně. Zkuste přece jenom na tu otázku odpovědět, my jako ty vaše názory dlouhodobě známe, máte na ně určitě plné právo, ale jak byste odpověděl na tu naši otázku? Ale prostě, no tak, že to nic, to přesně ten posluchač říká přede mnou, že to ani prosout není prostě nominantní, že to prostě není, takže vlastně ta demokracie, to se dá ještě nějaká ježiče a pak Mladá fronta je takovým germánským rukou, takže se musíme podívat, kdo tam bude. Máte možná štěstí, pane Janíšku, že vám není každé slovo úplně rozumět, ale v jakých rukou jste říkal, že je Mladá fronta? Německý, to myslíte ten německý podnikatel. Dobře, ale nebudeme to teď tady více komentovat. Samozřejmě, jak znovu říkám, zítra ve Francii vyhrá určitě socialistická strana, socialistický prezident bude, to je konečně. Dobře, tak děkujeme vám za váš, nechme Francii, tím se budeme zabývat zítra. Dnes se zabýváme tou naší otázkou, jestli odposlechy ničí demokracii, jak to pravil prezident, a máme dalšího volajícího, takže mu dám slovo, prosím. No, jsou. Ano, jste ve vysílání, prosím, můžete hovořit? No tak. Ano, tak jsem s tím. Klausem nemůžu souhlasit, poněvadž když dělají nějakou levárnu, tak je potřeba to zjistit. Uh-huh. Dobře, i za pomoci, řekněme, těch nelegálně uniklých odposlechů, si myslíte? A pokud slušný člověk mluví, tak mluví dobře a bez problému. A nevadí mě, když mě bude někdo odposlouchávat. Nevadí vám to teda, kdyby vás někdo odposlouchával, když se bavíte třeba s rodinou, s manželkou? Levárnu, tak je to v pořádku. Uh-huh. Dobře, tak je. Je potřeba je trestat. Dobře, tak myslím, že ten názor je naprosto zřejmý a jasný. Prosím, můžete hovořit z dalšího telefonu. Dobrý večer. Dobrý večer, zdravím vás. Tady posluchačka z Moravy. Ano, tak prosím. No, já bych taky byla tady, taky se ztotožnil tady s tímto pánem, že policie by mohla každýho odposlouchávat. Každého? Jo. Kdykoliv klidně. Každého? Klidně. No ne, tak policie může samozřejmě odposlouchávat, to už jsme si tady několikrát řekli, musí to povolit soud, pochopitelně musí to být nějakým způsobem zdůvodněno, ale pak je druhá věc, jestli to unikne třeba do médií. Co vy na to? Aha, tak já nevím, no ale vysoký třeba úředník právě tady z těchto odposlechů z ministerstva obrany rozplétal neprůhledné kšefty pro MoPro a byl trnem v oku Vondrovi a řadě vlivných lidí. Tam se obávám, že myslím, nešlo o žádné odposlechy, tam jsou spíše o nějaké monitorování pohybu peněz, ale to může policie pochopitelně také dělat, může to dělat ten analytický odbor nebo ministerstvo financí, to může dělat úřady, daňové úřady a tak dále, ale teď je spíše skutečně, vy si myslíte, prostě to je naprosto zřejmé, že by se měla prolomit prostě určité svobody, protože platí to, co tady říkali předchozí, že teda když někdo nedělá nic špatného, takže vlastně ty odposlechy nic ne. Dobře, tak myslím, že to je jasný názor. No a poslouchejte, a ještě třeba ten Zahálka, ten detektiv, jednou jsem si četla s tím v novinách, že odkryl ty pandury, letadla kasa, a ano. Poplatek toho Dalíka bez výběrového vyřízení, rozkryl program nainstalovaný, co vybíral firmy bez výběrového řízení,
a začal pracovat s rakouskou a švýcarskou policií, která má důkazy proti tým našim politikům, co tak ty moci ODS, co rozkrývání, to někomu vadilo. A jednou jel v autě a zastavilo ho komando a rozházelo mu celý auto a našli mu tam podstrčenou pistolu. A úplně tady tohoto člověka zničili. Dobře, ale to úplně nesouvisí, teda nemám úplně informace tady o tomto případu, nesouvisí to, myslím, tady s tím tématem. Takhle díky, myslím, že to no, padlo zcela jasně. No, tady tyto zločinci nám řídí o stát. Dobře, tak zase říkám, je to váš legitimní názor, můžete si to myslet. Nashledanou, děkujeme vám za váš názor a poslední volající, prosím, váš názor na dnešní otázku a poprosím na závěr, když budeme mluvit, tak držme se toho tématu hlavního. Ano, prosím, můžete mluvit. Dobrý večer. Dobrý večer. Korex Prahy 7. Zdravím vás. Chtěl bych říct k tomu názoru pana prezidenta. Pan prezident Klaus bohužel pro mě není morální autoritou. To je ale můj názor. Dobře, ale přesto si můžete myslet, můžete ho i kritizovat samozřejmě, to je v demokracii možné. Tak řekněte, co si myslíte o tom jeho názoru. Tomu, co řekl pan Jakl, ano. Souhlasím s ním, že je nutno u těch nahrávek použít selektivní použití. Samozřejmě intimní záležitosti, tam bych přestal zveřejnění, protože to se nemá dělat. Ovšem, jestliže dojde k tomu, že někdo získá jakýmkoliv způsobem materiály o tom, že někdo dělá lumpárny, tak je nutné to zveřejnit, protože státní úředníci o tom věděli, a nic se nedělo s panem, třeba konkrétně s tím panem Bémem. A až když se to vlastně rozvířilo, když se zveřejnily ty nahrávky, tak se policie o to začala zajímat. Byl bych rád, kdyby se méně zajímala o to, kde novináři získali ty informace, ale spíš, jaký byl následek toho jednání pana Béma a co nás to daňové poplatníky stálo. Dobře, tak myslím, že ten... Je spousta, proto dobře, já... tenhle ten názor si... Ano, ještě? Ale stručně dobře, už musíme končit. Tím, aby ty veřejné, aby ty nahrávky byly zveřejňovány, protože jinak to státní úředníci, kteří jsou vlastně příslušníky stran, tak to utajejí. Dobře, tak děkujeme vám. Děkujeme vám za tento váš názor, myslím, že odpovídá i jaksi v vyznění té ankety, ale pochopitelně je potřeba vzít v úvahu ty jiné názory, které tady jsou a které třeba před některými těmi věcmi varují. V každém případě děkuji všem, kteří se dovolali, děkuji také našim telefonickým hostům Ladislavu Jaklovi a Liboru Pátému a pokud se na váš názor třeba nedostalo, tak jak už jsem říkal, napište nám na internetu nebo zavolejte nám na náš záznamník. Tolik tedy dnešní pořad, volejte šestku, příště za týden vás osloví kolega Petr Švarc a bude se vás ptát na nového ministra školství, kterým byl tento týden jmenován Petr Fiala. Podaří se mu stabilizovat a zlepšit stav českého školství. Jsou tu pro vás opět známé adresy cro6@rozhlas.cz a volejte sestku@rozhlas.cz.